Ahojky, dneska se zase mrknem takovou dobrodružnou knížku, kterou napsal Petr Nevod a jmenuje se Žlutá Jola. Jola je samozřejmě typ lodi. My se s hlavními hrdiny, což je otec, jeho kamarád, který ho náš hlavní hrdina nazývá strýcem a právě náš hlavní hrdina, asi 12letý kluk, dostáváme právě na té lodi na klasickou českou přehradní nádrž. A tady ten hoch vlastně po cestě sbírá takové informace, které různě zaslechne od těch svých dvou dospělých průvodců a myslí si, že tam jedou hledat poklad. Dokonce se mu dostane do ruky i mapa, na které si myslí, že je zaškrtnutý poklad. A je to vlastně taková drobná detektivka, protože on se tam seznámí i s nějakými lidmi z okolí a ten jeden má poměrně velký zájem o tu mapu. No a on vlastně v dobré víře mu ji jednoho dne předává. Ale postupně vychází najevo, že vlastně oni nehledají poklad, ale jsou to zaměstnanci státní rybářské správy nebo něčeho takového v té době a hlídají tam sítě, které jsou v té vodě nastražené na ryby, protože jim ty ryby někdo vykrádá z těch sítí. Takže v noci i podnikají jízdu na lodi směrem do míst, kde mají ty sítě nalíčené a přes den se opět zase na druhou stranu setkáváme s tím, že někdo, jakýsi tajemný člověk dodává do místního kempu, do občerstvení ryby, takže postupně se ten vlastně zátah na ty pytláky začíná uzavírat a my začínáme vlastně postupně také přicházet na to, co vlastně tam ti dva hrdinové spolu s tím hochem dělají a kdo jim v tom se snaží nějakým způsobem překazit a dělá jim v tom takový chaos a vlastně zároveň okrádá. Takže další děj samozřejmě dost, aby byla akce, tak se stále vyšetřuje stopy v blátě, někdo se jim snažil ukrást Jolu, dokonce se snažil rozbít i zámek, kterým ona byla řetězem přivázaná. No ale další den potom odjíždí naše výprava dál. Mezitím ještě navštěvuje výpravu profesor, který vedle je ze svojí neteří a jedou se společně podívat na právě práci těch rybářů a seznamujeme se tady částečně po nějaké té stránce přírodovědné z druhy ryb, které u nás žijí. Ten profesor je všechny vyjmenovává, které vidí ulovené, dokonce jsou tam pojmenovány i latinsky, takže to je další takový, řekl bych, bonus té knížky, že se tam vlastně mladí čtenáři dozvědí i jak která konkrétní ryba vypadá. Nakonec samozřejmě celý příběh dobře dopadne, sice jim je nejprve ukradena jejich žlutá Jola, ale nakonec odhalují pytláka právě díky tomu a odhalují celou síť těch pytláků, kteří vlastně vykrádají ty sítě v noci. Chviličku padá podezření i na profesora a jeho neteř, ale ti jsou z toho nakonec očištěni a celý příběh vlastně končí a končí takovéto prázdninové dobrodružství a oni odjíždějí z toho Lipna potom zpátky domů.